teď zněte slova údery gongu a rozvlňte srdce útokem songů. A rozvlňte galeje světa v jediném tangu velebných povodní Yang, Ceng, Kiangu i Gangu. A rozbušte bušly baši vozůckých bomb, bedny bambitek bídu hekatom. Katapulty tarasnic zeptejte tuny tanků, potopte tonáže temna titanov ranků a potravte a otravte pletichy lhářů a žhářů a postavte chrámy bez oltářů. Teď na místo bohů několika buď posvěcena éra atomika, atoli atomů v plápolech trónu. Beta, gamma, pozi, neutro, elektronu, na místo transmise, transuran, transformátor, v reakcích kreací, buď pozdraven člověk atomu. Reformator.